Tak, Andrej, a teď se uvidí, jestli si všichni vymýšlí nebo lžeš. Položím ti pár jednoduchých otázek okolo té kauzy, co ti nedá spát. Tak jo. Hrdni si a jdeme na to. Bude obvinění opět staženo? Ano, bude. Už nebrď. Je to jen další kampaň? Ano. Dožije se Zeman Vánoc? Ne, totiž ano, teda ne. Myslíte toho starýho nebo mladě už nebrď. Jen byla to sranda. Vadí ti, že Agrofert nebude mít zisk? Ne. Totiž kvůli daním věřím ti.